Jinak, co se týká dopadu těch stanovišť, všude je to míněný tak, že pokud netrefíte, tak by se ten šíp měl velice dobře být dohledatelný. Jo? Samozřejmě ideálně je zasáhnout alespoň terčovnici, ale nestresujte se, když se vám to nepodaří. Loni se při 7800 výstřelech ztratil jeden jediný šíp, jo? Takže já doufám, že podobný skóre zažijeme i letos. Co se týká bodování, tak kdo to ještě nestříhal, je to na score kartách. Loni v tom byl trošku guláš. Bodování je 5, 4 a 3 body. To X-ko uprostřed, škoda, nemám tady teďka zrovna terč, je bílej střed, to je 5, jo? A pak uvnitř je ještě jeden malej a to je X, jo? To X je jenom, to je pořád 5, je to pořád 5, ale je to jenom pomocný bodování, v případě rovnosti bodů rozhoduje vyšší počet X, jo? Takže můžete psát buď X, anebo 5 do těch score karet, jo? Ale není to žádná 6 nebo něco takového. A není to zase jenom to malinký 5. 5 je prostě celý velký ten bílej střed u každého terče, jo? X je jenom pomocný hodnota potom při sčítání. Co se týká času, tak to jsem zapomněl dodat, je to zase jediný závod v České republice, kde se vyplatí mít s sebou třeba i sedátko, jo? Protože si to užijete, ten závod je poměrně fakt dlouhý a takhle dlouhý jsou opravdu mezinárodní závody, kde jsou na té vrcholné úrovni, takže to si užijete taky. Ale fajnový je, že to jsou dvě kola, takže vždycky procházíme tady kolem hotelu, kde bude nějaký pitný režim tady připravený a nahoře v půlce trati na kopci je druhá občerstvovací stanice, takže nezemřete hlady ani žízní. Takže to je ta dobrá zpráva, můžete se tam zregenerovat i psychicky. Jo. Díky našemu věrnému sponzorovi firmě Jate, pak tady, až všichni dostřílíte, budeme mít vloženou soutěž o tuto krásnou terčovnici. A získá ji, kdo tady byl loni, už ví, bude to výborná dávačka na 160 zhruba metrů, 170. Střílet se bude tady za budovou před hřištěm od sloupu, bude tam vlajka a bude se střílet na protější louku, kde v nějakém místě bude tato terčovnice. Každý na ní vystřelí dva šípy a prostě kdo bude blíž, je jeho. Nedej bože, když někdo zasáhne. Jo? Tak bude vyhlášený mistr a samozřejmě všem platí rudu, že jo, to je jasný. Tak a poslední věc, která vás ještě bude zajímat, tak je start. Takže první výstřel, mě jde úplně hodinky. Napřed. 10:12. Takže já si myslím, že budeme všichni na metách úplně přehledem velkým. Takže v 10:30 první výstřel a všem přeju, ať si to užijete, nestresujte se, máte 112 výstřelů před sebou, takže lovu zdar! Čtyři, čtyři, tři. Jo, pět, čtyři, čtyři, tři. Možná pět, tři, no. Jo, taky pět, tři. To je jedno, tak výsledek bude stejný. No. No, ale měl by si zabrat, Lukáš, už tě tlačí. Ty máš 34,21, uděláš mu aut navíc, ty a máš je. Opravdu. Jo. Tak, postoupit.
stoupy. To je taky rychlý počítání do toho. No nic, no. Do 100 hropí jsme. Já na 3000? Ani to ne. Zase? Do ne, no, ani to ne. Lukáši, když trefíš terč, tak ho máš. Jo. Jedna čtyřka je tam tvoje, jo? Aha. Káši, slyšel jsi to, jo? Kurník. Druhá čtyřka. Maná. No jo. Kud tě nedoženu, no. To je mimo záznam, tohle to vypni to. Vystříhni to. Ještě počkám, až táto dostřílí. Ještě vejš. Ale už jsi v ose. Takže hejš. Tady na 4, 4, 4, 3, 0, 0. Nepomůže. Pěkně. Krásná práce, ano.
další dva pánové. Kam to spěchám? Jo. Pěkná práce. Moc ne. On to tam prostě musí přijít. Ale ne, to je pěkný super. No super. Tak jak jsem tam? Nemám. Počkej, počkej. Přijde. Yeah, okay.